Pomoc! Ne. Už je něco vtipného, já to e-rapeu. Jeve docela teďka. Ty jo, nám nejde, ale zase mám... Mám derby! Co dobře? Ty sprinty! Čeku jumpy, ne? A je zle. Ty jsi však na letišti do piče. Však viděli dále tam kolem piče. No ale já jsem jim přijel totálně. Ne. Počkej, já jsem si ještě nezapol ani Skapej! Fuck you all. Peta! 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 Jo, díky, můžete si zebrat všechny počítače, vole. Vedeme, vedeme. Dva, jedna. Pičo, to je turbina, ne? Ten nos! Tak každý má jiný choutky, že jo? Každý je to jasný. Někomu se líbí třeba hroch, a druhý mu se třeba líbí zajíc. Oli, jako, to mě chceš teď říct, že... Co ti chci říct? Že má každý jiný choutky, jsem říkal, ne? Brdá se jiný bizona. Ty jo? Drž se přeskakování řady, jinak ti ukončím život tím, že ti seberu cévu. Mám no jo, tak si latinský název, bez jaké nepřežiju. Čo, nevím, erectus, vole, třeba. Žilus, nežilus, máš. Kam si to dáš? Dáš si na zeď, nebo? Co? To úplně bereš, jo? No, tak to musíme, koko, na egipsný koko. No. No. Jo. Pojď moc na topení.
Vlastně ty kokočí. Kdo to nejedeš? Pak je to skaft, jak to nejde něco. Díky. Majster, co bys to chtěl říct? Ty vole, majstero. A koukej, máš týma, já jsem tady, já budu tvoje hračka. Shit. Protože to je moje poslání. To musí bukovat jako kokot, ne? No. Takže na Bongekem, ne? Bongakam, jsi štý. Right down.